Přidejte si kontaktní formulář na prodejní stránku. Já jsem Lucie Dětková, business mentorka a marketečka a chci s vámi sdílet jeden tip, na který jsem narazila teďka při konzultaci s mojí klientkou. A to jsou kontaktní formuláře na prodejní stránky. Protože je super, když cokoliv prodáváte, dostat se dostatečně blízko ke svým klientům, dostat se k ním blízko tak, abyste s nimi opravdu mluvili, abyste si s nimi psali, protože v podstatě každý, koho já mentoruji nebo koho učím prodej, marketing a tak sdílí to, že jakmile si s někým zavolá, jakmile už ho někdo kontaktuje, tak má velmi vysoký konverze a vlastně se mu velmi dobře prodává. Ale někdy jsme v situaci, že vlastně my prodáváme, ukazujeme na sociálních sítích, píšeme maily a vlastně nejsme v kontaktu s těma lidma. Tím pádem nemáme tu přímou zpětnou vazbu, nemáme přímou zpětnou vazbu na to, jestli rozumějí naší komunikaci, jaký tam mají obavy a tyhle ty další věci. A v tom vám právě může pomoct kontaktní formulář na prodejní stránce, kdy s ní jsme řešili, ona dělá business parťačku nebo takovou marketingovou parťačku, že pomáhá lidem realizovat třeba marketingové kampaně, pomáhá jim se článkama, s textama a s těma věcma. A vlastně její problém, nebo taková výzva bylo to, že vlastně je opravdu hodně věcí, které s těma svýma klientama může dělat a že když je všechny napíše na tu prodejní stránku, že to bude zmatečný a tak. A takže jsme se dohodli, že prostě tam dá nějaký 2-3 konkrétní příklady, co může s klientama dělat a potom dá kontaktní formulář. Pokud si nevíte rady nebo nejste jistí, jestli i ten váš konkrétní případ bych s vámi jako zvládla rozlousknout, tak mě tady napište. A já tohleto na prodejní stránky dělám hodně. Pokud máte jakýkoliv dotaz nebo chcete platit na splátky, napište mi. A velmi často se stává, že mě klienti píšou, jestli vlastně ten kurz nebo ten produkt, ta služba je vlastně pro ně vhodná. Tady, když tak v odkazu pod videem máte nějaký prodejní stránky, na kterých tyhle ty kontaktní formuláře využívám. A vlastně je to přesně tak, že jakmile ty lidi se už dostanou, je na ně příliš velký krok stisknout tlačítko koupit, přidat do košíku a udělat ten prodej, ale není pro ně problém mě kontaktovat, protože je to zajímá. A vlastně jsou už jako na půl cesty a já vím potom, kdo je na půl cesty a můžu se mu věnovat, můžu mu odpovědět, můžu odstranit jeho obavy, můžeme komunikovat to, jestli to opravdu je pro něj nebo není a tím pádem se ten člověk může mnohem s nás rozhodnout a zvyšujete si tím konverze. Co je vlastně super, že když dáte ten kontaktní formulář přímo na tu prodejní stránku, tak vlastně odsunujete lidi pryč z té prodejky, jo? Protože často vidím, že tam má třeba, pokud máte dotazy, napište mě na mail, ale to už vlastně chcete, aby člověk šel pryč z té prodejní stránky, šel do mailu, něco tam s vámi řešil. Za prvé je to náročný a za druhý toho člověka jako dáváte pryč z té své prodejky. Tím pádem se zase jako snižuje šance, že on to doopravdy udělá. Takže to je takhle, dávejte kontaktní formuláře do prodejních stránek, protože vám to zvýší konverze. Ať se daří.